Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude rozbalovací. A přišel mi tenhle ten obří balík od drogerie SDE. Takže já se moc těším, až to všechno vyzkouším. Nabídli mi teda spolupráci a pokud znáte Barču z kanálu Barušminky, tak právě ona pro ně pracuje a nabídla mi spolupráci, takže to mě hrozně jako potěšilo. No, já právě o téhle stránce vím právě zrovna z jejího kanálu, protože mě hrozně baví takový ty její úklidový videa. Tak to mě vždycky hrozně baví a vždycky mě to i motivuje jí taky něco uklízet, když se na to podívám. No a už jsem se tam dlouho chtěla něco objednat a furt jsem se k tomu nedokopala. Tak jsem ráda za tuhle spolupráci, že můžu aspoň něco vyzkoušet. Takže něco jsem si vybrala já, něco mi tam vyměnili, takže jsem zvědavá, jaký to bude. Jinak teda stránka drogerie.de je taková prostě internetová drogerie a jsou tam především takové ty věci z německého trhu a zakladají si hlavně na tom, aby byly věci kvalitní a přitom za nízkou cenu, což si myslím, že je. Já teda mám hrozně ráda takový ty sidoluxy na vytírání, ty tam teda určitě mají, to je taková ta jejich hlavní sorta, co tam mají. No a najdete tam už jako všechno možný, i přes věci třeba pro miminka nebo pro zvířátka, takže tam určitě si přijde každý na svý a aspoň nemusí chodit nakupovat do drogerky, všechno mu to přijde domů, což si myslím, že je super. A hlavně jako všechno je fakt úplně za krásnou cenu, jako nejvíc věcí je tam fakt jako do stovky, což je úplně super. Takže jdeme na to. Jako první tady mám tyhle ty voní perličky na praní od značky Vernell. Mám je teda z vůní Active Bloom. A voní úplně úžasně, no tak ty se těším. Ty budou určitě skvělý. Už teďka voní. Já mám hrozně ráda právě tady ty perličky na praní. Teď mám nějaký taky, nevím, jestli jsou od Lenoru. A ty voní skvěle a myslím, že tyhle budou stejně dobrý. Pak tady mám tenhle ten uhlazující krém na vlasy od Tony & Guy. Včera jsem ho zkusila a fakt hezky jako uhladil ty vlasy, nemastil je a jsou po něm takový jako lesklejší a nejsou tak rozlítaný. A ještě ta vůně, no, ta je úplně božská. Voní to úplně nádherně, takže do suchých nebo i do vlhkých, to jsem ještě teda neskusila, zatím jenom do suchých. A i do těch je to úplně super, takže těším se, až pořádně vyzkouším a uvidíme, jestli to teda bude fungovat, ale už po prvním použití teda to funguje. A hlavně nejsou pak takový rozlítaný, no a je tady i antifriz, no. To je ono. Co mě zaujalo, tak je tady tenhle ten osvěžovač vzduchu, takový voní kuličky. Máme teda z vůní melounu, no tak to jsem zvědala. Chtěla bych je dát do té předsíně jako ke vchodu, takže když se sem přijde, tak aby to tady tak jako nějak hezky vonilo. No, tak já doufám, že to bude aspoň nějak cítit, protože už jsem vyzkoušela hodně tady těch jako osvěžovačů i na záchod, co jsem používala, tak vlastně to voní tak jako 3 dny a pak to necítím vůbec, tak nevím. Je to i takhle jako zavřený. Tak to teda otevřu. A dál. O, to voní božsky. Prostě fakt vůně melounu úplně. No tak to bude krásný. Ještě to asi uvidíme, se to pak neotevřu celý, zatím to mám jenom takhle, no ale uvidíme, jak moc to bude vonět, když tak to odkraju. No zatím teda super, tak uvidíme, třeba to tam bude vonět. Dál tady máme tenhle ten spray od Sidoluxu na nábytek. Chtěla jsem něco zase proti prachu, protože teď mi tak nějak jako došlo to, co jsem měla. Myslím, že zrovna to byl taky ten Sidolux, takový ten tmavě modrý. A tenhle dokonale čistí skleněné povrchy, dřevěné povrchy, plastové povrchy, nábytek z MDF. Zanechává svěží příjemnou vůni, nezanechává šmouhy a ještě tady je zabraněné usedání prachu, takže na to se těším. Hlavně ty Sidoluxy vždycky nádherně voní, takže to je a mám při úklidu hodně ráda. A kdo z nás ne, že když po tom úklidu prostě všechno tak hezky jako svěže voní, tak Sidolux to umí. Jako další tady mám tenhle ten tekutej dezinfekční prostředek. Tohle jsem chtěla na záchod, jelikož vždycky, když ho jdu umývat, tak postříkám prkínko ze zhora, ze spoda nějakým právě tady tím antibakteriálním sprejem nebo nějakým dezinfekčním. Nechám to chvilku působit a pak to teda utřu toaletním papírem.
Takže jsem chtěla něco jiného, než jsem používala doteď. Teď jsem používala, ježišmarja, Sanitol. Tak to chtělo něco jiného. A tady píšou, že to má i květinovou vůni, protože tam toho už jsem se fakt přečuchala a už to chce něco jiného. Tak jsem ráda, že můžu se zkusit třeba toto. Tak vám pak dám určitě ve vlogu, vám dám vědět třeba jak to funguje, jak jsem s tím v průběhu třeba spokojená, takže můžete sledovat moje vlogy. Tam se určitě všechno dozvíte, udělám nějaký vlog, třeba jako uklízecí. Já tady mám od Dr. Devil tady tenhle ten gel do záchodu, tak já doufám, že bude vonět. A hlavně je super, že má takový jako dávkovat, že to je, vlastně si to můžete vždycky doplňovat, nemusíte furt to měnit. Jak se to tam doplňuje, takhle asi ze zvrchu hádám. Jaký to má? Jo. Má to teda takovýhle jako dávkovač, takže se to bude aspoň snadno plnit do toho, že to teda. No a voní to krásně. Takže to se těším, to tam dneska hned vyzkouším, taky potřebuju už vyměnit zase, tak aspoň, no, dneska budu určitě uklidit. Jako další tady mám Avivash od Softlanu. A tohle si prostě musela mít, já miluju vůni kokosu a myslím, že tohle bude dost božský. Tak to je luxusní. Tak vidím, že mám novýho favorita. Ten bude úžasný. Dál, co jsem viděla právě u Barči ve videu, říkala jsem si, že to je úplně nádherný, že to určitě chci vyzkoušet, protože mě fakt rozčiluje, když mám na dřezu, furt mi někde padá ta houbička. No, a tady je houbička s takovou jako přísavkou, na kterou si vlastně zavěsíte tu houbičku, že má prostě takovou dírku a můžete si to vlastně na to furt dávat, na to jedno místo, nebudete to tam furt všude lovit, takže to, na to se taky hodně těším, protože mě to rozčiluje tam. Pak jdeme další osvěžovač vzduchu a to je teda od Perluxu. Takhle takový pytlíček s kuličkama a ten bych chtěla dát třeba do koupelny. No tak ten voní božský. Až hodně. Teďka jsem se toho moc načuchla. Takže takovýhle pytlíček voňavý, tak to dám určitě do koupelny a voní úplně nádherně. Vanilkový je, nebo jaký jsem si to tam dávala, myslím, že voní to jako vanilka. No tak na to se těším, tak uvidíme, to vám dám pak vědět, jestli to vůbec něco provoní, nebo to voní jenom takhle z toho pytlíčku. Tak tohle mi tam přidali o něj a tohle je teda Sidolux na koupelny, aktivní čistící pěna s vůní citrusu, nebo citrusová vůně. Tak na to jsem hodně zvědavá. No, tak to zkusím, já vždycky používám takový ty písky většinou na vanu a, ne, na vanu, na sprcháč a na umyvadlo používám vždycky nějaký písek. Tak pěnu jsem ještě neskoušela, tak uvidím. Třeba to hezky vyčistí, vyleští, tak určitě vám dám vědět. Pak mi sem dali sprcháč od Elysium Spa. Tu značku teda neznám, nic mi to ani neříká. A trošku se bojím teda ty vůně levandule, kterou úplně jako nemusím. Nebo uvidím, třeba mi to nebude vadit. No uvidíme, jestli se na to zvyknu, já tu levandulu moc nemusím. Tak uvidím. Určitě to vyzkouším a třeba si na to zvyknu a nepřijde mi to, ale jinak jako úplně ty vůně levandule jako nevyhledávám. Já spíš takový ty kokos a květinový vůně, to já můžu, ale zrovna levanduly teda úplně ne. Ale třeba to bude dobrý. Pak tady mám přípravek na nádobí z vůní, teda heřmánku od Sidoluxu. Jsem ráda, že to má pumpičku, protože já jsem tam používala furt to, co mám teďka od Eurony, ale to už mi došlo, jak jsem tam naplnila cosi, co mi úplně jako nevoní. Tak to asi ráda vyměním za tady tohleto. Ježiš, to voní úplně tak to nádherně voní, jako na nádobí úplně. Super. Tak to vyměňuji určitě hned. Jsem ráda, že to má fakt tu pumpičku, protože ty já už se teďka asi nevzdám. Tak jako balení je moc hezky. Tak tady mám další Sidolux a to teda na vytírání. Já už jsem chtěla něco konkrétně právě tady na tu našu polovoučku do obýváku, aby se to tady tak jako trošku víc lesklo, aby to trošku i pečovalo o tu podlahu, že na to používala ten normální Sidolux, jako asi to nevadí, ale chtěla jsem zkusit něco přímo na tu podlahu. No a tady tohle je teda na dřevěné a laminátové podlahy. Myje, obnovuje lesk a parfémuje a je to s pomerančovým olejem. No a voní opravdu jako pomeranč, nečekaně. Voní to fakt moc hezky, takže jestli to takhle i provoní byt, tak jenom plus.
To vám dám pak určitě vidět ve vlogu, jestli se ta podlaha třeba vytleskne nebo nedělá čmouhy a tak. Protože ten Sidolux normální, ten trošku ty čmouhy jako dělá, to tam vidím, že prostě jsem tam třeba přejela, tak ty kapky jsou tam takový zaschlý. Tak třeba to tohle dělat nebude. No a pak tady mám ještě vzoreček Sidoluxu, taky na dřevěný podlahy a tahle je s jojobovým olejem, tak to taky bude vonět třeba zase jinak. Já to pak vyzkouším zase, až třeba dopoužívám tohleto. No a tohle to už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, já jsem teda nadšená a dneska se jako hodně těším na úklid, že všechno vyzkouším, tak vám to ve vlogu pak ukážu, takže můžete sledovat pak tam. No, já se s váma těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!